Viktorí, tady, máme přesně tak, tady, Viktorí, tady, a mamce pěkně. Ty nám to vždycky dáváš tady, někde vodle, tak, tady, Viktorí, tady. A gol. No. Pozor. Viktorko, ty jsi úplný fotbalista. A kdo pak to visí na stěně tady? Viktorka. Viktorka... Bohemians. Bohemians Praha. Co tam je? Není tam. Tam není pět. Co tam je? Ukaž ten balonek. Dones ten balonek. Balonek. Tam je vzadu. No, balonek. No, tam je, no. No, no pojď, kupej. Hop. Tam není pejsek. To je něco na podlaze jenom.